Zdravíčko dámy a pánové a vítám vás u deváté části Let's Play série na hru Zaklínač 2 Vrahové králů. Jak jsem řekl na konci minulé epizody, že najdu další hnízda Endriark, tak se i stalo. Našel jsem ty kokony. Nicméně začínám na tomto místě, abych vám přesně ukázal, kde se nacházejí. Jelikož kdyby to někdo z vás hrál jako svůj vlastní průchod. Nicméně koukneme se na to. Začínám přesně na tomto místě, jak jsem řekl. Budete tímto průchodem. Hnedka po levé straně by měly být ty kokony, které jsme zabili minule. Jo, to jsou oni, to je ty parchanti. Tady jsme zabili právě tu první Endriargu, to si teda vzpomínáte na minulou epizodu. Jo. A vy si chcete najít ty druhý, samozřejmě tady máme hnedka nekery, ty nepotřebujeme zatím, samozřejmě na ty se hnedka pustíme, jakmile zabijem ty skurvaný Endriargy. Tudy má se pustíte. A mělo by to být někde tady vzadu. Až někde tamhle. Vidíte ty kokony? Přesně teď nad mojí hlavou. To je jeden z těch skurvených kokonů, pokud si to teda nepletu teď s těma kamenama. To by úplně nebylo moje oblíbený. Tak, další nekery. Samozřejmě ty se tu okamžitě spavnou. Nesmím si nechat nikoho za zádama, tak je rovnou radši rozsekáme pro jistotu. Archanty jeden. Dokonce ty válečníci. Ty jo, ne. Ještě mi budou ubírat a ještě mě tady zabil, to by bylo nemilý. Jo, Endriargy se samozřejmě musí připojit, jak jinak. A zatím jsou to jen ty základní, takže to je v pořádku. Nejsou to žádný bojovníci nebo válečníci? Válečníci, bojoví a Endriargy jednoduše. Samozřejmě pořád ještě nemáme zubaté ostří, jelikož na to je pořád potřeba strašně moc. Toto... Viděli jste to vůbec? Ty kráso. Ta Endriarka se normálně teleportla. Je to vůbec možný? Ok, dobře, tak možná v tuhletu chvíli, když už tu jsme, tak můžeme zničit na tohoto hnízdo už jen kvůli tomu, že jsme v minulé epizodě získali novou petardu, kterou z toho hnízdo rozsekáme. Tak ji tam dáme, jmenuje se to Úl. Tak to zasadíme do Úlu. No, tam nejdeš. Paráda. No, máme jedno hnízdo nekeru, ale to není vůbec to, kvůli čemu jsem sem šel. Šel jsem sem kvůli tomu, abych vám samozřejmě ukázal, kde najít ty Endriargy. Takže jsme šli tudyma, jednoduše kurci, nějaký dým, tyjo. Jednoduše šli rovnou čarou a zabočíme lehce doprava. A přesně někde tady v tomto místě. Jo, někde tady by to mělo být. Kurva drát, ha, tamhle jsou, už je vidím. Paráda. Takže ne úplně tak doprava, ale spíš lehou lince. Tak hodně malinko, tak jo, tady hnedka je máme ty kokony, parchanti jedni. A konečně zabijeme tu svini, která nás už je, no, která u mě už rozhodně víckrát zabila. To je úplně, já si to úplně pamatuju, úplně mě na mě nejvíc najela a rozsekala mě. Ale jak dobře, že tady zrovna máme ty Endriargy, jakože jich je tady víc, protože aspoň z nich budeme mít, budeme mít z nich mít ty zuby, takže všechno bude zase v pořádku. Ne, trošku silnější na ně, paráda. Tak jo, víc těch malinkých hovad tady už má být nemá, teda aspoň doufám. Použijem náš zaklínačský medal a my jsme sebrali zuby Endriargy, ty krásu, tak to tady chci. Doufám, že jich bude mít co nejvíc. Dokonce z nich padají nějaký mutageny. Paráda, já myslím, že padají mutageny jenom z nějakých nekerů, určitých vzácných plemen, nebo přímo z těch obrovských královen, ale jo, ono vypadá, že i z normálních parchantů padají mutageny, takže v pořádku. OK, vypadá to, že už nic dalšího sebírat nemusím. Tam máme dva. Ten třetí by měl být někde vzadu, myslím si. Jo, tady je. Paráda. A na ní bych se samozřejmě ještě musel připravit, takže to znamená, že si vypijeme nějaký ten elixír. Tak, vypijeme si elixíroš. Nějakou tu vlaštovku na obnovování našich životů. Tak to vypijem. Ne, dva, ne. Ne, počkej, co to děláš? Paráda, co jsem to zase kurva vypil. Ne, určitě to byla kočka, budeme zase vypadat jako nějaký dementi. Udělám to tak, že si to fakt není, to není fakt dobrý. To znamená, že si tady dáme normálně doba čekání a dáme si tam znova svítání, to bude dobrý. Jo, pohoda, vypijem si elixír znova, protože proč ne?
Tak, vypít. Tentokrát správně. A nejspíš se spavili nějaký další Endriarky, takže... Paráda, zuby navíc. Dobrý. Hm? Tak kolik? Jo, neker, jo? Tak jo, ok, dokonce jich vás je víc parchantů. A co to ty základní, nejsou to ty bojovní parchanti? Bojovníci, jejich zmetci? Co ty tady? Ha? Ještě se to otevřelo, ok. Dobrý. Další nekeři tu nejsou, ale zvláštní, že když jsme mezi hnízdama těch Endriark, takže by tady schválně měly být právě ty Endriarky, ne? A ne nekeři. Koukám, že nekeři šli právě rozsekat Endriarky, aby měli další území nebo co. Tak jo, to byl první. Oni si říct, ona se právě královna spavne až potom, co zničíme právě ty tři. Zvláštní. Nějaký ty zárodky Endriark, samozřejmě nevím ani k čemu je máme. Ačkej, co to bylo? Jo, ten nekr. Kde byl? Kurva drat, tyjo, člověk, aby ho viděl. Srdce nekera, no to z něj jediné zbylo. Nějaký ty zubiska oči. Paráda. Tak, tohle je druhý nekokon, takže by se ještě neměla spavnout. A vždycky zazní se takový ten hnusný. Jak se tomu říká? Jednoduše takový ten muzika toho, že už jdeme do nějaký ty boj, do toho boje s těma, s Endriargama nebo s čímkoliv. Pojď, válečníků nekeru, abys mě tu furt neotravoval, když budu bojovat. Je krásu, o vás se postarám, to se nebojte, parchanti. Hnedka budete hnedka na řadě, jak u nás se postarám o ty Endriargy. Nekerský parchanti. Hm, co to je? Jaký průchod? Jako kdyby to byl nějaký secret. Paráda, tak jo. Hm? Dobře, nebudu se tím úplně nějak zabývat. Rozsekáme... Počkej, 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 co tady dělá Necker? Ale no tak Neckere, já tady budu mít jiný fight než s tebou. Tak, paráda. Ty se nezavírej, proboha, tyjo. Ono se to ještě musí zavřít a pak mě to zase dá voznova. Tak kam se spavla? Ty krásou, hnedka mě zaklet za zádama, jo? Tak pojď. Ty svině, já se o tebe postarám snad co nejdřív. Ona je mocná. A Necker další. Hele, dobrý, možná mi pomůžou spíš. Bože, ona jde taky po nich. Ne, po mně ne. Běž po Neckerech. Parchant, skurvený, ty vole. To bylo jen tak, že mě netrefila. Tak co, rozběhneš se? Já tě sejmu do té tvý hlavy, ona se musí bránit. A tak, já jsem tady, zadaru. Silný útok, skoč. Paráda, ale ty krásou, ono je má nejslabší body právě ze všech stran a pokud ji flaknete přímo. Ty vole, to mě fakt bolelo. Pokud ji zabijete, pokud ji trefíte jistým silným útokem, dozad, přímo do toho kokonu, tak jí to nejvíc bolí. Ty jo, dobrý, ona se bugla nějakým způsobem. Skákej, skákej. Štěstí. Dobrý. Skákej, skákej. Ne, tak jo, ok. Budeme se schovávat za stromy, jelikož musíme využívat i terén a veškeré ty naše, řekněme, slabiny její. Že má jenom týkadla zepředu. Ne, teď se rozběhne, co? No tak dělej, rozbíhej se. Dočkej. Dobrý, pohoda. Znamená, že se schováme zase za strom. Její mobilita není úplně dobrá. Jsme zaklínač. Ne, já teď zase jsem se připravil v kvent, jo. Ne, furt doma, paráda. Silný útok. Ne, teď už mám, nemám, teď už ten kvent nemám. A zase ho mám, heh. Jo, ona až dokonce ještě byly, já na to jsem úplně zapomněl, kruci, já žádný jet nechci. Ty svině. Staneš silný útok. Teď. Jde, škoda, že ji nemůžem useknout nějakou nohu. Dobrý. Já už znám úplně nejvíce jí útoky. Jo no, ale vždycky mě sejme. Náš kven není úplně zrovna ten nejsilnější, který by měl vydržet mega její útoky jako fakt hodně dlouho. Ale i tak drží. Dobrý. Pohoda. Dobrý, přišli jsme zase o kven. Ne. To je kokot. Ok, dobrá, tak jo. Znamená to, že to není zase až tak těžší, že to není zase až tak lehký, jak se zdá. Musím si dát pozor na to, aby mě nesundala, no tak to je jedno. A pokud se spavneme někde zase na začátku, tak to bude znamenat to, že
vám to samozřejmě střihnu, jak jinak, protože nechce člověk čekat 40 let na to, abych... Jo, to jsem se spadnul tady. Jak jinak. Tak jo, to vám stříhám a uvidíme se přesně na to, přesně v tom, v tu chvíli. To se samozřejmě spavne. Tak, konečně připraven na zabití královny Endriark. Seberem si vlčí mor, který tu někde máme. Kruciu, seber ho. Paráda. Cestou jsem sem zabil spoustu Endriark, takže už máme 17? Ne. Máme 17 zubů Endriargy. Takže to znamená, že budeme moct post si nechat vyrobit naše zubaté ostří na pořádnou sekačku. Tak, teď jenom musíme rozsekat tu poslední svini. Rychle uložit nemůžu. Už jsem si ji uložil. Haha, nevadí. Uloženou hru mám, takže v pořádku. Zabijeme tu svini. Sehnal jsem si dokonce nějaký ten runu, neboli místo moci máme. Vlaštovka je vypita, jo, tak dokonce nabíhá, jak jsem říkal, tyjo, já na to fakt nejsem zvyklý, s tady tou sviní. Rychle, dobrý. Paráda. Jenom jak vždycky to hodí dopředu úplně největším způsobem, je to vždycky to nejtěžší ze všeho. Dobrý, ona se vlastně vrací do toho jejich, co to vlastně, do čeho se vlastně vrací, vlastně když je skřípne, tak je to blbý, ona je taková, ona je tak moc trošku robustní, je velká. Ne? No tak, Endriargo, trošku. Tady. No. OK, budeme si trošku držet vzadu, jelikož... Ne! Držíme se vzadu, jelikož musíme mít kven neustále při sobě. Pojď. Takhle zepředu nemá smysl, musím se dostat zezadu. Ne, tohle blbý. Dobrý, ona zase. No tak. Vlastně se nedostanu v žádném případě. Dobrý, ona se nějakým způsobem vždycky brání, ona tam má ty klepeta a všechno. Do hlavy se dostat můžem, jenže ona tam má ty klepata zepředu. Tak jak? Řekni mi tvé tajemství, Endriargo. Ještě jeden kousíček. Tak, paráda. Dobrý, to by bylo. Jau, zase mi ho zničila, ona ho zase zničila. Ne, nezničila. Kurva, já už mám zase kven. Prdele, tyjo, já ji tady uhytuju už samým o sobě, nesmím, musím dát pozor, jelikož bys mě každým způsobem mohla zabít. Jelikož jsem pořád slabá postavička. Dobrý. Furt musím zezadu? Jak říkal jsem minule, musíme využívat terén. Hlavně se neskřípnou! Ne, porchvante! Jo, dobrý, v pohodě. Kráso, jsem tam ale chcípnul, díky tomu, že mám kven, tak jsem přežil. Dobrý. Vždycky v klidu, ona se zase někam doběhne. Já... Její skurvený nějaký ty její pancíře, nebo co to vlastně má. Tyhle, to je strašný tank tohleto. No tak, nebuď tankovitá. No tak... Jau! Prdele, tyjo, nějaký tlumení veškerého poškození, to je v prdeli s ní. No tak, už máš půlku životu, no 3/4, no tak ještě. Dobrý. Tak, skočit. Jau! Prdele. Ale díky tomu, že máme vlaštovku, tak máme jistou výhodu. Aspoň trochu. Jelikož se nám doplňují životy a plus ještě s tím místem moci, to máme dobrý. Když to místo moci za 20 vteřin je v prdeli. Díky tomu právě máme mnohem rychlejší regeneraci našich životů, teda myslím, ty. Co ty tady? Jau! Prdele! Tyjo, tak jak mě mámě sundala. Jen tak. Zase nabíhá. Ale co tě takhle nenaučili nabíhat se do lidí je špatné? Ne, ono jí to právě, oni nejspíš učili právě... Jau, do prdele, to že nabíhat je správné. Počkej, takhle budeme trošku cheatovat. Ale to je cheating. Ne, to je cheating pro ní, do prdele. No tak, tohle to není dobrý, já to mám uložený sice, ale i tak. Jau, ty svině. Kven, rychle. Ne, ty vole, tam mě malém sundala zase. Máš malinko životu, ale i tak ti to nebude nic říkat, ty asi co? Ne, ona zase začne flusat, ne, ona zase nabíhá. Jak jinak? Tohle to jenom je vytrvalostní boj. Tak schválně, teď poběží. No jasně, že jo. Dobrý, všechno v pořádku. Skočíme. Když ji půjdeme útočit, tak nemůže útočit ona. Dobrý, ona nabíhá. A dozad.
To dává největší damage. Pojď ještě jednu. A je to. Jo, kdyby mě to napadlo dřív, taky ze zadu, ale zase tam jsem se taky kruci nemohl nalézt. Vůbec jsem se tam nemohl vejít. Tak, co pak máme? Ježišmarja. OK, dobrý, pořádku. Nějaký určitý mutageny, nějaký věcičky, vyzvedneme si naši odměnu nejistého cápka, Ludvíka. Tak, uložíme si hru, protože to bylo velice náročné. A co teď máme? Co teď máme za úkoly? Nekery hnedka, no jasně, hnedka jste u nás. Zabal všechny vchody do nekeřích nor. Paráda. Tak, ale teď jenom kde je kruci máme, že jo? Kde pak máme ty nekery? Nekery. Někde budou. Oni vždycky bývají v těch prostranstvích, když je všude volno a můžou si kopat a tunelovat kde chtějí. Kudy jsem to kruci šel? Ne, tam tudy to nebude. Tady, jak jsou právě ty mrtvoly? Oni si rádi dělají u mrtvolu. A jim to píše dokonce. Dvě máme zničený. Čtvrté musíme někde rozsekat. Čtyři. Ještě dvě. Dobrá, tak jo, do konce. Dobrý, paráda. Máme jedno. Rovno ho zničíme. Kruci, kam to dáváš, Geralta, někam na zem? OK, dobře, funguje to, proč ne? Tak máme tři. Myslím si, že vždycky ve trojice to fungovalo, takže se dalo vybrat i dokonce i to hnízdo. Tady to nefunguje. Ale, že by to bylo další? Kruci, co děláte, nekeři? Držte hubu. Já jsem jenom neškodný cápek. Jau. Zmetek. No, tě usekám malinký kousičky. Pokud se nemýlím, tak by dokonce z těch úkolů měl být nějaký lepší stříbrný meč. Teda doufám teda, aspoň v to, protože nevím jinak, kde bych nějaký lepší sehnal kruci. Ale mě by se spíš samozřejmě hodil nějaký ten armor, jelikož to ten vidím pořád a to by nebylo úplně od věci sehnat nějaký. Dobrý, to by bylo. Co ty tady? Nějaký zelený, nějaký speciální. Paráda, smlouva na nekery hotová. Zalez zpátky, tentokrát jsem tady pánem já. Dobrý. To nevyberem. Paráda, zaberem si odměnu. Kouknem se na to, jelikož to bylo hnedka kousek od ostatních, takže ten les je konečně o něco bezpečnější. Věžmíně, mě zostal byš na stále v Bindudze? Ne? A v žádném případě. Nebo jo? Já nevím. To je jedno, já si zajdeme za no, řekl bych, že by to mohlo být starosta? Ne, to asi starosta nebude, ale kdo ví? Spíš Loredo by měl být něco v ten smysl jako starosta. A to ten smysl. Ten by se na to hodil aspoň. Tak, kudy má do baráku? Jdeme do toho. Tak. Jaký skandál se? Tady dole asi nebude. Co to je? Jo, jasně, počkejte. Já vám to tady ještě rychle proberu, protože Oreny se zde nesmím jen tak nechat ležet. Lákou látku, dratev, proč ne? Parádní obrázek. I když nějaká anatomie spíš, nebo co? Biologie. Tak, chci si vybrat nějaký ty naše odměny, pane. Tak, z nějaký ty, co jsme tu dělali, zabili jsme Enriargy. Rozwiązałem problém s robactvem. Já ci věřím, ale komendant... Ścierwo wystarczy? V zupełności. Oto tvoje pieniądze. Paráda. Tak, co jsme získali za Enriargy, pořádný věci doufám. Splněno, tak jo, dobrý. Nekery? Przyniosłem truchła nekerów, na dowód, że... Wiem, czego to dowodzi, Wiedźminie. Nagroda jest twoja. A prvotřídní zaklínačský stříbrný meč. To je moje oblíbený kruci na nějaký krátký meč. To mi k čemu bude jako nějaký silný kelhoty, třeba jo. Ale mě spíš zajímá, co mě to je. Proč chcete každého toho trola zabít? To mě teda taky zajímá, protože... Já jsem teda ještě toho trola samozřejmě tady neviděl. Dbám o zaopatření flotcam, o stan fortifikací i tak dalej. A więc to do ciebie mogę się zgłosić po nagrodę. W rzeczy samej wystarczy, że wypełnisz formularz H12 i zgłosisz się z nim. Mam immunitet, nie muszę. Aha, cóż, tablicę ze zleceniami znajdziesz pod karczmą. Życzę udanych łowów. Okej, parada.
Proč se zabít každý toho trolla? Okay. To mě celkem taky zajímá, i když jako samozřejmě jako zaklínač bychom měli zabíjet veškeré monstrum a tohleto, ale ještě jsme ho nepotkali. Neumím si na něj udělat úplně názor, takže se ještě uvidí. Dlačego Loredo vyznačil nagrodę za głowę trolla? Komendant Loredo dba o dobro flotsam. Przecież troll opiekuje się mostem. To niebezpieczna bestia, która nie odprowadza podatków za pobierane myto. Paráda, tak jo. Jen si vás to tady ještě všechno proberu, protože... Co pak to tady máš? He? Potřebuju klíč. Krucinál, ale... Kde můžu se dát nějaký klíč skurvenej tady, nějaký klíčando, tady někde musí určitě bejt? Tak. Nějaký ty vaše skříně silné hožené kelhoty? Kurve, drát, tyjo, tam bude, to budou určitě nějaký dobrý, tyjo. Tak. Nějaký klíč. Nemáš ho tady? Náhodou takhle schovaný třeba za postelí, nebo pod polštářem, nebo já nevím. V nočním stolku, ne? Tak nic no. Ale to je jedno, teď v tu chvíli mě spíš zajímá to, že jsme získali prvotřídní zaklínačský stříbrný meč. Jo, tady nějaký provoz, jo, kam jdete zase za ním. A máme, můžeme dokonce vyrobit i tu zubaté ostří, jelikož to je velice prvotřídní zboží, jak jinak. Tak. Vědmín jde. Myslíš, že se zgodí? No nie. Jak jako souhlasit? Tak podejść i spytać? Przyjrzyj się dobrze. Byłby do tego idealny. Co zase? Witamy. Można na słówko? Otóż opracowaliśmy z kolegą pewną substancję alchemiczną. Chcieliśmy ją przetestować w wyzimie, w laboratorium. Widząc Wiedźmina, zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłbyś tak dobry i zechciał wypróbować ją w praktyce. Za rok, dwa, jeśli będziesz miał okazję, mógłbyś nas odwiedzić w stolicy, a my cię przebadamy i hojnie wynagrodzimy. Chodzi o długofalowe rezultaty zażywania. Nie możemy zdradzić nic więcej. Wchodzisz w to? No nějaký pokusy na mě nebo co jako? Proč ne? Jakékoliv drogy chci? Świetnie, znakomicie. Gdybyś jeszcze zechciał prowadzić dzienniczek eksperymentu... No nie przesadzaj. Okej, okay, paráda. Proč ne? Jako jakékoliv drogy do sebe dávám, proč ne? Dobrá, ale já jsem tady kvůli tomu, abych si vyrobil no, nějaký ty naše zbraniska. Tak, vyrob mi něco, samozřejmě. A co pak tu máme? Jasně, prvotřídní, to nechci, to a tu prvotřídní. Čtyři stříbrňáky? Počkej, to si seženou čtyři. A co potřebujeme na zaklínačský? To nepotřebujeme. Zubaté ostří, to je parádní sekačka, která ubírá neskutečný poškození. Tu si samozřejmě vyrobíme. Paráda, jo, ty zuby tam jsou fakt vidět. To bude parádní sekačka, úplně nejvíc. Ale ještě nejdřív, než to máme všechno na sobě, tak si samozřejmě dáme nějaké té tvé zboží, ukaž mi to, nějaký ty stříbrný věcičky a dokonce čtyři už přesně, ok. Kupíme všechny. Jelikož oreny na to máme, to je důležitý. Ano, tak. Dobrý, tak. To v čem můžeme pomoct, he? Ja, dobrý, vyrobíme si to. Prvotřídní zaklínačský stříbrný meč. Do mých rukou, prosím. Paráda. Dobrý, to by bylo. Tak, si to samozřejmě ještě vybavíme. Takže zaklínačský meč, Shondo. A zobaté ostří. Nějaké vylepšení do nich? Tak, počkej, co pak tu do nich máme? Slabý, ne, to jsou mutageny, to nechci. Já bych sem chtěl nějaký runiska, nemáme tady nějaký runy náhodou takhle, jen tak na oko, haha, ohnivá runa, ty krás, okej. Okay. Podpálení, samý podpálení, protože ohnivá runa, proč ne? Bonusy k znamením, nějaká ta zemí, to by taky se hodilo, proč ne? A nějaké to samozřejmě zranění, počka, takže zkusíme ohnivou runu. Podpálení semhle, asi bych to viděl na ocelový meč. By bylo dobrý. Tak, že forát se nás to hodí, hází nahoru. Zdraví nechcem. Sluneční runa. Ok, dobrý, to dává zranění plus 5%, takže jsem taky. Jo, 21 až 28, ty krásu, tak to už je sekačka, to sama o sobě. A měsíční runa, myslím si, že zdraví a ty hovadina na stříbrný meč si dám něco, až bude fakt parádního, něco, co si fakt najdu. Jinak si podle mě asi nějak zdraví a snížené utrpení pro no, to na krytí asi já úplně nevyužívám a zdraví
25 životů sem, 25 životů tam. A bonus k zranění není úplně v pohodě, jo, jako jo, ale ne úplně tak, tak se na ně podíváme. Zezadu vypadají zajímavě, dokonce ten stříbrný meč tam má nějakého, co to je, nějakou nestvůru, nebo to je vlk? Hm? Vypadá zajímavě. Okolo nás jsou sami lidé. Stříbrný meč. Parádní, ty krása, vypadá skvostně. Ani ty runy na něm nejsou, no, vlastně na tady tom ještě ani runy nejsou. Dobrá. A co to zubaté ostří? Jo jo, na něm jsou dokonce i ty runy. A dokonce na něm fakt jsou ty zubiska, ale jenom ze začátku, ke konci už nejsou. Ale tyjo, ta runa je fakt parádní. Dobrá. To by bylo. Nějaký ty další úkoly samozřejmě hnedka schrastíme, kde pak je máme. Nějaká ta otázka ceny Okeiranovi, to už by mělo být přece hotový, ne? Dobrá, nějaký ty vrahové králu, dobrá, to nechcem. Pokrová tvář, jo. Ukaž mi pokrovou tvář. Soupeře, jo. To je okej, dobrá, pokrová slisu. Dobrá. Nějaký ty kostky, kde pak je najdeme? Tak je cápek tady ten nějaký obchodník. Vítaj. Chcę rzucić okiem na twoje towary. Witam, witam. Fioravanti jestem, kupiec. Przepraszam za wścibstwo, ale nie zlecono ci, aby zabicia Keirana? Mam dosyć tego miejsca i rad byłbym usłyszeć, że blokada skończyła się. Loredo wypuści handlarzy, gdy będzie mu to na rękę. Najwidoczniej jesteście mu do czegoś potrzebni. Co to ma być, wsia krew? Międzynarodowe targi sobie urządza? Jestem poddanym króla Demavenda i powiadam ci... Demavend nie żyje. Oh. Teraz, jeśli pozwolisz, jedźmy do interesów. Ja jasne, zahrajem si nějaký ty kostky, třeba to bude fakt fungovat s tím. Sázím jim nejmenší, protože vím, že můžu prohrát. Přijímám tu sázku, tak a doufám, že to nevyhodím z toho z té věci. Dobrý. Tak, co pak máme? Jedničku, máme tu dvojku, máme tu trojku, čtyřku, nemáme. Hej, máme jen šestku a pětku, krucina, to by byla dobrá postupka. Budeme riskovat, ale houby já nebudu riskovat úplně, já zkusím tam nechat pětku, ta bude dobrá. A ty zkusím vyhodit. I když pětka se dá hodit, to by prakticky mělo fungovat. Doufám pětky, kolik máme pětek, ty krásu, tři pětky? Hnedka vyhrávám, lol, co on měl? On měl samý lemry, to nechcem. Tři? Kruci, tak ty cápci zdá se nefungují úplně tak, jak jsem chtěl. Počkej, vypadá to, že tady máme nějaký cápky v domě, já se mám koukat na mapu a ne na to, koho mám hledat. Tak, do baráku rovnou. Jdeme na tam. Kostkoví hráči. Tady to máte celkem pěkný, kruci, no. Samozřejmě mám to tady veškerý věci vyhnedka seberu, protože můžu. Jo, všechno tady vybereme, jo, dokonce nějaký knížečky, jo, to si přečtem. Orény seberu, další knížky, to vy máte nějakou knihovnu, nebo co? Další, jo, to máte, další, jo, dokonce další orény, proč ne? Ježišmarja, lehká kožená vesta. Kazajka teda, takhle to je. Kazajtičku si seberu, lopatu taky, hnedka si ji možná vyberem. Já dokonce nějaký trpasličí vylepšení, že bychom si to pak hodili hnedka na armor. Počkat. To chci hnedka vidět, jakou jsme tu kazajku dostali, lehká kazajka. Ono to má tři armory, odolnost vůči krvácení. No. Není to úplně to vončo to nemá. Ukaž, jak to aspoň vypadá. Jedmin. Parádní, vypadá to pěkně. Ano, dokonce vidíme i ten náš speciální cop, naše veškeré vasy, no jo, pěkný to je. Má to tři zbroje. Tohle je unikátní zase a má to dost bonusů. Má to tři zbroje, takže si to nespíš nechám, je to dobrý. Ale tak pro začátek to, tady dokonce tyhle ty zbrne, to nepotřebujeme, to jsou takový pěkný věcičky, to nechci, dobrý. Ok, necháme si tady to, protože můžeme vidět naše vlásky a to je důležitý. Ale já jsem tu kvůli tomu, aby si zahrál nějaký kostky. Co se do mě sprovádza, biały wilku? Rozgošť se, čuj se jak u sebe v domu. My se známe? Wiele o tobě slyšałem.
Właściwie czytałem. W listach od rywijskiej diaspory. Aha. Miło cię poznać. Einar Gausel. Zarabiam na życie handlując starociami. Zajmuję się też sprawami wspólnoty nieludzi. Okej, paráda. Co nám říkneš o knihy ve Flotsamu? Książki ve Flotsam? To chyba nie jest dochodowy interes, co? He, przewija się tędy wielu cudzoziemców. Czasami kupują księgi, czasami coś sprzedają. Pani Sheila de Tancarville, żeby daleko nie szukać, zrobiła wczoraj zakupy na kwotę równą moim rocznym obrotom. Kupiła coś ciekawego? De Vermis Mysteries, traktaty egzeterskie, kompletne wydanie oraz pewien bardzo drogi tytuł, który pominę milczeniem. Nadmienię, bo hojność trzeba chwalić, że złożyła przy tym datek na wspólnotę, konkretnie na fundusz wdów i sierot. Paráda, tak jo, proč ne? Społeczeństwo lidí, tak schválně. Ludzie ve Flotsam są zorganizowani? Nie są. W miarę możliwości pomagamy sobie. Moją rolą jest głównie zbieranie podatków i przekazywanie rozporządzeń komendanta. Idealny cel dla Jorveta. Hehe, nie mylisz się. Byłem przez niego wielokrotnie ostrzegany. Wielokrotnie też tłumaczyłem potrzebę istnienia mojej funkcji. Jedno i drugie na próżno. Jakoś nie potrafimy się nawzajem przekonać. Cóż, on jest od miecza, ja od pióra. Stąd pewnie różnica zdań. Widzisz, kiedyś nie było tak ciężko. Wszystko popsuło się, gdy zniknęło kilka elfich dziewczyn. Przestaliśmy ufać ludziom i wiewiórkom. Oni przestali ufać nam. Znalazły się te dziewczyny? Nie, sądzę, że zabiły je Nekery. Pamiętam Moril o białych dłoniach. Ona i jej chłopak tworzyli piękną parę. Okej, okay, dobra. Okej, okay, dobrý. Dokonce si tady u něj můžeme změnit náš účes. To je taky zajímavý. A co prodáváš? Jenom samý knížky nebo co? Dokonce o Kiranovi Nekeři. Paráda. Okej, okay, dobrý. Vypadá to, že zde bych mohl přečíst si u něj knížky jednoduše o jakýchkoliv nestvůrách. A báje a magie a co tady veškeré má. Ale ty Nekeři jsou zajímavý. A veškeré monstra. Dokonce právě díky tomu, že bychom si možná přečetli touto knížku, bychom získali, jak to tady píšou, informace o Nekerech a takovýhle hovadiny. Pak bychom z nich třeba získávali nějaký lepší ingredience, nebo bychom dokonce už mohli mít ten úkol rovnou zpřístupněný, kdybychom šli rovnou na Nekery tady v tom úkolu. Který jsme teda samozřejmě už odevzdali, ale co se dá dělat? Zajímavá věc za 32 orénu, ty krása, že bych si to koupil. No a proč ne, pak si přečtem nějaký ty Nekery. Ne, koupil jsem to vůbec. Já doufám, že jsem to koupil. Dobrý, v pořádku. Kiran, že bych si nějaký Kiran. O, informace o Kiranovi, kolik? Za 200 páďo? Co ani náhodou, ty ani nevím, co tam bude. Ale počkej, počkej, já jsem chtěl ty kostky. Tak, kostky zahrajem. Chcem zahrať v kosti. To gramy? No jasně, že zahrajem, hnedka volně. Hnedka, tak hrajem, hnedka. Jak si na to úplně nejvíc nadšený. Samozřejmě 5 orenu. Jasně, přijímáme a házíme. Tak, kolik pak máme? Samý dvojky, třeba na 4, kvadrát, jedničku máme, dvojku taky, trojku taky, 4 taky. Ty jo, že bych to riskoval, aby jsme měli 5, ale on to vyhraje, to je v prdeli. Já nevím, ty jo, to je v prdeli. Tu situaci je to úplně nejvíc v piči. A jo, je pět orenů, já to risknu, třeba tam bude ta pětka. No tak, štěstíčko, prdele, máme jen dvojky, Prohrál jsem, já vím, mohl jsem to vyhrát, já nemůžu. Chceš je odegrat? Jasně, pozvolíš, já tentokrát vyhraju, protože můžu. Dělej, jdem na to. Co nejrychleji. Tak, počkat, opatrně házíme jedničky samý, jo? Ty krásy dokonce 3. Co on má? Kurva, on má 6. A 3 taky. To nevypadá úplně dobře. Já vám nevím, ty jo, on má samý 6. To jediná možnost je taky přebít 6. Snad vypadnou další 6, zvolá je 4, no je fakt, nevidím, vidím to špatně, vidím 5, no to je v prdeli. 46. No jasně, že jsi vyhrál, to je nějaký dobrý hráč, nebo má jistý štěstí. To házení je právě o tom štěstí, žádná jiná možnost právě úplně není v tady těch věcech. Tak. Kolik teď? 4. No dokonce 3, co on má? Ty vole, on má zase další dobrý věci, ale já mám zase 3, ale to bude kdo ví. Tak, doufejme, že pádou další 4.
Jdeme na to. Jedničku. Prdele, to je v prdele. Já jednu kostku dal do prdele. Vyhrál jsem díky tomu, tyjo, že mu to upadlo někam do píči. Třeba mu tam padne další šestka, bylo by v prdeli. Paráda. Přegrávem. Pieniądze dla mnie. Masz. Więcej z tobą nie gram. A kto chciałby? Żegota jest najlepszy. Co? Zobaczymy. No jasně, že uvidíme. Kurva, drát pokrvá tvář. Jaký Żegota? Já pak bych ho mohl najít. Je to poslední cápek, který mi tady chybí v téhle tom poražení těla toho soupeře. Jo, on je dokonce za hradbama, jo, někde tam náš v prdeli. Tak jo, proč ne? Tak jo, okej. Dokonce to tady má dvě brány, proč ne? Víte co, je to bezpečnější a všechno okolo. Vypadá to tady velice klidně, jen co je pravda. Jo, tady je ten cápek, ale podle mě, co si pamatuju, tak tady by měl být nějaký úkol. Jo, tady ty stráže s touto ženštinou, tak schválně. Więcej nikogo nie zdradzisz. Włożyć do to? Jak inak? Co tu się dzieje? Ta kurwa jest szpiegiem z Kojatel. Macie dowody? A co ci do tego? Czekaj. Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę. Dała mi! I to są te dowody? Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem. Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem. Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę! Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię. Tam się roi od wszelakiego świństwa. Okej, okay, parada. Do waszych miejscnych, ale jasne, że się nie będę michać. Samozřejmě się do toho budu michać. To jest najlepsza możliwość prawie. Nechcie ja to na mnie. A wy mi zapłacicie. Czekajcie na mnie na przystani. Jo, Malena. To je vedlejší úkol, který je trošku komplikovanější, hlavně v tom nalezení té skurvené Maleny. Ale okej. Okay. No, máme tu samozřejmě pokrové tady toho cápka s pokrovou tváří, aby jsme ho právě vykostkovali, nebo jednoduše obehráli v kostkách. Ale to je taky složitější právě úkol. No, dost složitější s trolem, ale tak uvidíme později, to vám samozřejmě hnedka všechno ukážu. No, ohledně té Maleny. Jo, samozřejmě jak jinak, půjdeme na Malenu nejdřív, protože tu pokrovou tvář si nechám trošku na pozdějc. Nejdřív dáme tu Malenu. Ty jo, samozřejmě to bude až někde tamhle v prdeli, někde úplně vzdaleko. Bude zajímavý. Samozřejmě se tam hnedka přesunu na další epizodu, samozřejmě, ale tak, že další epizodu už jsme překročili, už docela dost přes půl hodinku. Jo, to dáme tam tu dáme Malenu, pak dám během toho bude nějaký jinačí úkol a bude to velice zajímavý. Ta zbroň se mi celkem líbí, ty krásu, jen co je pravda. I když není zase tak dobrá, jak jsem si právě myslel. Možná se objevím v té další epizodě v jinačí zbrojí. Třeba nějakou lepší najdu. I když ta není úplně dobrá, ty jo, já si ji přeměním. Tak, kapuce je na nevše. Haha, jak jinak. Tak myslím si právě, že tady bych to teda zakončil, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud nechcete propást další část, tak odběr a uvidíme se příště. Tak čus.